Čau lidi, já jsem Daxters a vítám vás u hry Arctic Combat a dneska se podíváme s mým kámošem Jodokem. Čau. Na tu skvělou hru. Tak, když dáme start game, ten server jsem si vytvořil, takže aby jsme tady mohli hrát jenom dva, aby nám se mi dodalezl. No a jinak teda, já už mám na tej level, Jodok teda teďka před chvilkou začal, no, takže už má druhý, no, to je celkem dobrý, no, ale to nevadí, no. Tak hrajeme mapu CKB House, která je celkem dobrá, no. Je hlavně malá, no. Tak super, načalo se nám to a jdeme na to. Teda až se nám zapne hra. Dobrý. Takže vidíte, já jsem 18. level, no, on má teda druhý, no. A teď ta hra není vůbec skoro o levelu, to je spíš hlavně o skillu. Tak, že jdeme na to. Flag out! No a kde jsi? Ty nebudu říkat, ne přece. Ojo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 j
točit rychle. Nevyšlo mi to. Je, čorka, no. Lípe, nevadí mu se teda, no. Sakra. Ty vole, já tě nedám! Já srandu. Kolik máš životů? Kurde! Aspoň, že tak, ty jo. Jak to, že nemám toho kouta, co jsem si koupil? Musíš ho nežrat nastavit v inventáři, to pak uděláš. Ještě Maria. Jdeme fight malýma zbraněma, nebo nožíkama. Ty boho! Sakra! Já ti tím nožem prostě nedám. Pojď, dáme na nože. Nožíky já tady v tom umím, takže dobrý. Kde se ještě jde? Že se někde bude čekat, určitě už to vidím. No jo. Pojď, pojď, pojď. Ty boho! Jo, mně se to seklo! Mě taky trošku, no, ale to je. Ty tady máš říkat tu ochranu, tě nemůžu zabít, dobrý, už můžu. Ty boho! Jsme na kritický zásah, a dobrý. Headshot, nice. Chudák tvoje hlava. Tak pojď, pojď. Utěkej, Forest Camp, ty jo. Ty jo. Tak já mám jenom 10 životů, ty jo. Ten, no, ale říkám nože mi fakt dom. Nože, chápeš? Knife. Ty boho. No jo, když mám 3 životy, už tě nemůžu zabít. Teď už mi to nebude. Jo, ale jdeme to ještě. Tak tohle bude skill knife, ty jo, nebo prostě skill nožem, ty jo. Ty jo, zase, tak pojď. Teď už mi fakt musíš dát. Ty boho, si děláš srandu. Ne! My jsme se začali trošku sekat, protože jak říkám, Arctic Combat je na nahrávání celkem náročná hra, jak bych to nějak to řekl. No a teď už mi dal, no. Aj. Jak toto videjko bude méně než 10 minut, protože jak vidím, tak se to začne trošku sekat trochu víc. Nevím jak judokoj, ale mě taky celkem dost. Počkej, mi nekilu, já. Nekilu mě, počkej. Počkej, já potřebuji, aby se to přestalo sekat. Dobrý, už můžeme. Ty boho! Ježiši, tak. Ne! No, očí ty, že jo? Takhle to zase vidíte. Ne, sorry. Já žádný cheaty na rozdíl od tebe nemám. Hej, už se to přestalo sekat, no. To se zakecnul. Dáme ještě jeden fight a ukončíme toto videjko, protože ono bohužel se to seká. Pak to bude nahrát zase judok, takže se nebojte, že by nebyly další části, ale teď jak vidíte, se to fakt seká dost, takže prostě se jako omlouvám, no. Hej, já tě vůbec nevidím, jo, tady. No tak já se teda s váma loučím a uvidíme se u druhé části, kterou bude dělat judok, takže teda čau. Čau, nazdar.